Sledujete instruktážní video ke kurzu první pomoci pro hasiče. Na hlavní stránce je uveden obsah kapitol, který přesně odpovídá osnově k danému kurzu vydané Generálním ředitelstvím Hasičského záchranného sboru České republiky. Vpravo nahoře vidíte své jméno, které svědčí o tom, že jste řádně přihlášen a tudíž může být monitorována vaše aktivita v kurzu, která je zároveň dokladem o jeho absolvování. Toto tlačítko zároveň slouží k odhlášení uživatele. Pokud vám nevyhovuje velikost zobrazení okna, pak si ji neváhejte upravit jedním z tlačítek plus nebo minus umístěných pod vaším jménem. Pod tlačítky pro úpravu zobrazení se nachází jednoduché menu. Obsah kurzu vás vždy vrátí zpět na úvodní obrazovku. Pomocí offline verze si můžete stáhnout a používat kurz bez připojení k internetu nebo načíst výsledky z offline kurzu. Potvrzení vám umožní vytisknout záznam o průběhu kurzu a výsledku přezkoušení. Pokud si v průběhu kurzu nebudete jisti jak dál, stiskněte tlačítko Nápověda. V obsahu kapitol si můžete spustit z vybrané kapitoly požadovanou lekci, jejíž jméno se zobrazí po najetí myši. Zároveň si požadovanou lekci můžete jednoduše vyhledat podle klíčového slova v roletce pod obsahem ve spodní liště. Po kliknutí na vybranou lekci se lekce okamžitě spustí. Pokud potřebujete výklad pozastavit, najeďte myší do obrazu a klikněte na ikonu Pauza nebo kamkoliv do obrazu. Stejným způsobem pauzu opět zrušíte. Po ukončení lekce si ji můžete kliknutím do obrazu zopakovat, nebo můžete pokračovat stiskem některého z tlačítek na spodní liště. Předchozí lekce, následující lekce, nebo zpět do obsahu kapitol. To můžete udělat i v průběhu běžící lekce. Po návratu do obsahu můžete vidět zřetelně zeleně označené všechny ty kapitoly, které jste již úspěšně absolvovali. Po absolvování všech lekcí z kapitoly můžete přejít na zkušební test, znalostní kvíz a interaktivní úkol. Nejprve se podíváme, jak funguje znalostní kvíz. Před každým znalostním kvízem i interaktivním úkolem vás okénko informuje o počtu možných pokusů a o kolikátý váš pokus se jedná. V tuto chvíli se ještě můžete vrátit zpět do obsahu bez započtení pokusu nebo pokračovat dále na kvíz či interaktivní úkol. Cílem kvízu je odpovědět na otázku správným rozřazením všech možností. Zvolenou odpověď myší uchopte a táhněte do jednoho z valníků. Takto přesuňte všechny nabízené možnosti a čekejte na vyhodnocení. Pro ukončení stiskněte obsah. Interaktivní úkol. Každý interaktivní úkol je velmi specifický a proto je třeba se vždy řídit přesnými pokyny uvedenými v informativní tabulce v levém horním rohu. Všechny úkoly lze ovládat pouze myší. Pro návrat zpět k výčtu kapitol stiskněte obsah. Každá kapitola obsahuje kromě výkladových lekcí a zkušebního testu také odkaz na další doplňující materiály z elektronických skript. Mnoho úspěchů v práci!